Jirko, co děláš? Sedím. Vypadá to, že bych levitoval. OK, jsme ve vlaku a vlak zastavil kvůli nějakým dopravním potížím. Takže užijte si výhled. A bagetáka. Kámo, já jsem ospalej. A to tady, jsme v Plzni a vlakem. Podařilo se nám to. Tak Jirko, co jsme právě vymysleli? Že mě tady necháte vysprdit. Ne, mluvím o trolejbusu. Jo, že je to trollbus a že když jede, tak zpívá. Takže jsme v Plzni, v nákupním centru a pomalu tady můžeme čekat na ty youtubery, až přijdou. Čau! Tak jo, čauky! To jsem já největší youtuber právě dorazil. Judej. Ta akce byl klasický obchoďák. Přišli jste, mohli jste si vzít podpis, fotku a podobně a nic jste si z toho neodnesli. Po ně tam mohla být ještě ukázka Dýho novýho klipu, ale bohužel se to neuskutečnilo. Jestli bych vám měl říct něco za mě, tak jestli jste moc nepotkali youtuber, tak tam můžete jít, ale řeknu vám sám, radši tam nechoďte, jestli je už znáte. Můžete to video ohodnotit patřičným palcem, bohužel je napsat do komentářů nějaká moudra a já se na vás těším u dalšího videa a čau a alon zim.